Pětikoalice řešila ve sněmovně jenom dvě věci. Zničit EET, říkají vlajkovou loď Babiše, a ještě více ovládnout Českou televizi, která vám jde aj tak na ruku. Vždy díky ní jste vyhrali volby. Se podívejte na ty reportéry a 168 hodin a Moravce, vždy to jsou všechno provládní redaktoři. Takže EET, které přineslo ročně až 13 miliard, co vlastně byl i zákon roku, podnikatele to podporovali. Tak jste spokojeni? Marina Grosseto, teďka tam byl jeden velký šéf na obědě, nebere karty. Museli jít dole do bankomatu. Ostuda. Možná by bylo dobré, aby zaměstnanci věděli, že zkrátka KDU ČSL, TOP 09 a ODS zničili EET a že oni, zaměstnanci, musí platit každý měsíc daně a nikdo se jich ani neptá a nikdo platit daně nebude. Takže se vracíme do dobrých, zlatých časů ODS. Chceš to na fakturu, bez faktury. Takže občané, pokud někam jdete a odmítnou vám vzít kartu, i když pan Stanjura se chlubí, že nevím, kdy budou používat všichni karty, to je samozřejmě nesmysl, tak víte, o co jde. To jsou lidi, kteří nemusí platit daně jako vy. EET byl nejdůležitější digitální projekt, kde jsme byli schopni vyčíslit jeho úspory, které šly do desítek miliard. Samozřejmě těch dalších digitálních projektů jsme měli strašně moc i v rámci covidu a další. Jako vládo Zurila to realizoval jako vládní zmocněnec. A zásadně jsme pohli v digitalizaci. Ale EET byl projekt, který byl skutečně jasně se dal spočítat, kolik to přineslo. Obrovské peníze. A vy jste se jich vzdali. A pan Výborný z KDU ČSL a TOP 09 a další oslavují, že potopili tento projekt. Ano. Je mi to strašně líto, hlavně pro poctivé podnikatele.